Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 19, nadepsanou B8 a začneme prvním cvičením. Vyčtete zadání a než se mě to otevře, tak vy ho už máte přečtené. Jasné, je zde napsáno počítej. Tak co budeme počítat? Prohlížím si celé cvičení. První dva sloupečky, aha, příklady na 9 plus a druhé dva sloupečky na 11 minus čítání a odčítání s přechodem desítky. Tak, vy to určitě dokážete pomocí dopočítadla, ale náš cíl není, abyste dopočítadlo za sebou tahali jako kačera a bez něj to nedokázali spočítat, ale náš cíl je, abyste to dokázali spočítat v hlavě, pamětně. Tak, někdo si výsledek 9 plus 4 ještě nepamatuje, tak si může pomoci. Ano, 4 rozloží do 10 a přes 10. Takže 9 a do 10 chybí 1. A ze 4 ještě chybí 3. 9 plus 1 plus 3 rovná se 13. Tak, to je ukázka, jak si poradit. Z 9 plus 4 kdy jsme. Využili rozkladu, že čtyřku rozložíme na 1 a 3. Tak a jeden příklad: 11 minus 4. Hele, tady je taky čtyřka. Takže stejný rozklad použijeme. 11 bez jedné, jsme na 10 a ještě nám tam zbývá ubrat 3. Bez 3 rovná se 7. Fajn. Tak, tohle byla ukázka, já si myslím, že se zbytkem cvičení si poradíte samostatně. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme výsledky a řešení. Tak jdem na to. Vezmeme to řešení a jedeme sloupeček po sloupečku. Budu říkat příklady i výsledky, vy se dívejte do sešitu a kontrolujte. První sloupeček. 9 plus 4 rovná se 13, 9 plus 2 rovná se 11, 9 plus 5 rovná se 14, 9 plus 9 rovná se 18. Máte? Výborně. Druhý sloupeček. 9 plus 7 rovná se 16, 9 plus 6 rovná se 15, 9 plus 8 rovná se 17, 9 plus 3 rovná se 12. Bezva? Výborně. A teď ty příklady na, na odčítání, pardon, 11 minus 4 rovná se 7, 11 minus 7 rovná se 4, hele, to vypadá zajímavě, koukejte se. 11 minus 5 rovná se 6, 11 minus 8 rovná se 3, 11 minus 3 rovná se 8, 11 minus 2 rovná se 9, 11 minus 9 rovná se 2, 11 minus 6 rovná se 5. Stíhali jste, když tak se ještě na to podívejte jednou, máme zkontrolováno, máte to všechno správně, jestli je tam nějaká chybička, no nevadí, však vy se to doučíte.